první den Dakaru 620 kilometrů. Jak probíhali? Vlastně start byl, první 20 kilometrů byl prolog, vlastně, kde se určuje startovní pořadí na zítřejší etapu hlavně, ale samozřejmě se to bude ten čas započítávat i do zítřejší etapy, takže se to budou sčítat. No a zbytek bylo 600 kilometrů po silnici, takže hrozná hnuda a dřina. Jo. Kromě závodu se jede na Dakar také kvůli té první rampě. Jak proběhla? Byl to emotivní zážitek, i když to bylo po čtvrté? Ne, tak ta rampa je vždycky emotivní, ale je to startovní rampa, takže je určitě drobet míň, než pak ta cílová, jestli se na ní dostaneme, ale jako samozřejmě je to vždycky velký zážitek a člověk už ví, že je závod zastartovaný a budem se soustředit jenom na závod. Kolegové, parťáci, závodníci, nejenom Tomáš Kubina, ale ostatní, potkali jste se, viděli jste se na trati? Jo, viděli jsme se před startem i po tom prologu v cíli, jsme zhodnotili výsledek. Jenom k tomu prologu byl skoro celý vlastně v písku v dunách a vlastně po dvou letech jsem si vyzkoušel duny, jo, zase. Celý dva roky po posledním Dakaru, co jsme byli v roce 2020, tak vlastně jsem neměl možnost trénovat písky a duny, takže teď to byla zase po dvou letech premiéra, ale musím se s tím poprat a snažit se, abych tam zrychlil. Jaká byla ta vzpomínka na duny? Spocená, nervózní, anebo to bylo úplně v klidu? No, drobec jsem nervózní byl, jo, abych nezapadl nebo neudělal nějakou chybu, ale to jsem naštěstí neudělal, ale prostě mi chybí ta rychlost.